běhá po patách, běhá pomalu, jo? Takže dneska, jak tady budeme běhat a všechno tady to cvičení dělá. Tak, další. Ale spevníme to. Dobrý. Další. Výborně, jo? Vidíte, držíte to všichni na těch špičkách, to je důležité, jo? Tak, pojďme. Dobře, vidíte další. No, výborně, tak další. Paráda, to je bezva, jo? Další. Nemusíš tak vysoké ty kolena, jo? Tak, to bylo všechno. Těch, kteří se dělali, jsem se viděl, jak tam dělali prostě rukama, tak tohle, dívali jste se do země, tak to ne. Díváte se před sebe a rukama děláte, vysoučíte si všichni takhle, vidět se. Ale podél těla, ne takhle, podél těla, jo? Jak tam začnete dělat tady tohle, tak už tím vrštěm toho těla se začíná kroutit a už tak každá noha jde úplně někam jinam, než by měla jít, jo? Takže všechno musí být v jedné ose. To znamená, že podél těla ty ruce musí, jo? Podél těla ty ruce, podél těla, výborně. No, to je ono. Super. Výborně. Podél těla ruce a zpětně z té špičky, ať to tam pleskne na té zemi. Perfektní. Ruce, Ivan, ruce víc. Dobrej si tam ty ruce, nelítej tam těma rukama takhle, pěkně podél těla. Dobře. Další. Aby jsme krásně ty nohy zvedali, jo? Takže teďka jdeme další si. A to je zakopávání, jo? Takže zase ruce pěkně to samé, všechno stejné. A tady si budete kopat dozadu. Co nejrychleji se kopnete dozadu. Ale ne takhle, ale tady jenom tu nohu dáte pod sebe, jo? Takže takhle. Takhle se budete kopat dozadu, jo? A zase na špičkách, tak jdeme na to. A rukama pracujeme pěkně, rukama výborně. Po špičkách, jdeš po patách, tady po špičkách. Sebo, ty, jo? Rukama pracujeme s tím. Budou pracovat ruce, budou pracovat i nohy. Jak vytáčíš nohy, Pavlíku? Po špičkách, ne na celé chodidlo, jenom po špičkách, výborně. Když se tam srovnej těma rukama, tam, ano, je to lepší. Kubo, ty, jo? Můžem. Já srovnat rukama, jo? Po špičkách, jdeš na celé chodidlo, nemá to vůbec to, nejde z té špičky. Jo, tam taky po špičkách. Jiné, jenom tam půjdete na ty natažené nohy. A zase, jo, vidíte, jak to prostě odjet, jo? Nemůžete tam dělat tady to, jo, ale musíte to udržet na tom kotníku, aby to tam pěkně udrželo, jo? Ale pěkné ruce, jo, zase. Soustřeďte se na ty ruce, nedělejte tam tady tohle, aby ty ruce šly pěkně podél těla a všechno to bylo v jedné ose. Tak jdeme. A po špičkách pěkně, to je ono, no, vidíte, jak vám to jede. Ale ruce zavřem, nemáme je natažené, pěkně je zavřem do toho pravého. Výborně. Zavři si ty ruce, neměj je natažené, to je koperečky ruce. Bezvadné, jo? A normálně, jak jsme dělali ten druhý, ty vysoké kolena, ale potom, jak to koleno zvednete, tak ještě předkopnete bérec, jo? Takže ta noha udělá vlastně takové koleso, jo? Jo? Tak, jo? Tak, jo? Zase po špičkách, ale obě dvě nohy,
obě dvě, tak, to je ono, výborně. A pěkně rukama nezaklánět. To kolo, jo, už jsme to dělali na fotbaláku, až jsme trénovali už trošku. Kolo, jako bys měl kolo. Dobrý. Se srovnáme. Zakláníme se u toho. Bezva. Můžete dělat, bude to, že to budete dělat takhle na celé chodidlo, to je jedna chyba. Druhá chyba je, že těma rukama tam budete dělat takhle, budete si dělat do země, to je další chyba. Jo, a nejdůležitější je prostě ruce pěkně do pravého úhlu a takhle pěkně v ose těla, ne dělat s těma takhle, ale pěkně v ose těla a pěkně dělat vysoko, protože potom, až budeme běhat, tak jak vysoko dáme ruku, tak dáme vysoko i koleno, jo? Takže toto si musíte uvědomit. Šlo vám to docela dobře, tak teď to ještě zopakujeme, jo, všechny ty cviky, s tím, že po tady tu modrou čáru to budete dělat pomalu a potom po ten další klobouček od té modré čáry budeme dělat frekvenčně, jo? Takže ukážu, začínáme ten první lifting dělat pomalu a od té modré čáry dobrý, jo? Tak pojďme na ruce srovnáme a teď to zrychlíme, ale děláme pořád to, co máme. Tam není start, jo? Nedržíme, jenom zrychlíme. Není tam start, nebo tak, jo? Jenom zrychlíš tu frekvenci. To je ono, dobře, dobře. Výborně, si rukama děláte pěkně a teď to zrychlíme. To je ono, výborně. A pěkně po špičkách a zrychlíme. Zrychlí ty nohy. Pomalé jsou, pomalé, zrychlí. Ty, ano, ty, s tebou se bavím. A zrychlíme. Výborně. Ty ruce máte pěkně srovnané a zrychlíme. Nemusíme zvedat ty kolena, ty budeme zvedat až ten zrychlí. Dáme po špičkách a frekvenci. Dobře. A frekvenci. Nedělej delší kroky, jenom to dělej. A od modré čáry. Ale viděli jste, to jsem neprodlužoval, jenom jsem vyšel frekvence. Jak šicí stroj, tuk, jo? Snažíme, začínáme lehce, volně. Hezké ruce a teďka to zrychlíme. To je ono, výborně. Výborně, dobře. Paráda. Perfektní, kluci. Srovnáme ruce všechno. A teďka frekvence. Výborně. Nezakláníme, držíme to na tom kotlíku. A je hovno. A frekvence. To je ono, výborně. Vyšší kolena a frekvence. To je ono, teď je lepší. No. A jede tak. Výborně, to je ono. Paráda. A frekvence. Nahoru kolena, nedáváš vůbec. Kubo, ty jsi ty kolena stáhl. Nahoru, jo? Máš je zvedat. Neprodlužujte krok, neprodlužujte. A frekvence. Kluky, frekvence. Není tam žádná frekvence. Ty v té šiltovce. Začala dělat frekvenci, jak začala dělat, tak jsem to takhle posadil. Pořád to držíme nahoře, jo. To je další věc důležitá, jo. Ta pánev pořád, jak si do toho takhle sednete, tak je to špatně, jo. Pořád musíte mít to těžiště nahoře, jo. Nemůžete běžet takhle, jo. A když poběžíte po špičkách, tak je to špatně, jo. Takže musíte pořád to těžiště mít nahoře, to znamená tu pánev vepředu, abyste běželi pěkně takhle, jo. Jak zase, jo. Co je lepší? Běžet pěkně takhle, anebo to první, jo? Takže výborně. Srovnáme ruce normální běžecké, jo? A teď ta frekvence. Výborně. Tak ten průběh nejšikovnější. No, ten je, no. My to víme. Ten je všestranný. Ano, to jde samo. Ale taky všichni jsou šikovní, dobré. Ruce pracují po špičkách, Ruce. Výborně. A teďka ta frekvence, to musí být rozdíl. A teď
teďka zaberte. Zakopávat, zvedáš kolena teď. A frek. Zakopávat máš. A zakopáváš, frekvence, zakopáváš. Zbytečně si rychlý, Štěpo. Po špičkách. Zakopávat, zvedáš kolena. Zakopávej. Nebo jo, zbytečně zvedáš kolena, máš zakopávat. Pomalu vlastně takhle. A když rychlíte, tak prostě to tam musí být daleko rychlejší a musí vás to pěkně posunovat dopředu. No? Tak pojďme. A teďka zaberete, no to je nádhera, výborně. A zaberem. No, to je ono, posune vás to rychle dopředu. Výborně. Dobře. Sama pěkně pracuje. Výborně. Dobře, teď dobře. Nezaplánit, ale dává si pozor na ten zákon. No, to to děláš celý život, že? Ne, to tak, po špičkách. Výborně, dobře kusy, ano. A teď to tam pustíte dopředu. To je ono, super. A ruce, zavřem ty ruce a pustíme to teďka dopředu, ale ať to jede dopředu. No, tam ten kotíček je takový trošičku lepší. Ale dobré. Tady se odrazíte, tady dáte koleno dopředu a normálně. Přirozeně běží, no, ale jenom si uvědomte, že chcete běžet po špičkách, že nechcete běžet takhle rukama. Všechno to, co jsme dělali v záře, se něco vám šlo, tak teďka přineste do toho běhu. Jo? Tak zase, jo? Až ti první budou u toho oranžového kloboučku, tak běží další dvojice. Jo? Takže volná rovice, volná. Ale pěkné ruce, trošku zrychlete. Tak, to je jo. Trošku zrychlit, pěkné ruce. Po špičkách, tady běžíme po patách, červené píčko běží po patách, srovnáme ruce, výborně, no, to je ono. Sebo jo, po špičkách, jo? A zvedáme kolena. Tak, srovnáme ruce, to je ono. Ale utíkejte přirozeně, jo, přirozeně, nehledejte v tom žádnou vědu, jenom si uvědomte, že byste se běžet po špičkách. Výborně. Tak, parád. No, takže výborně, jo, to je necká. Utíkejte přirozeně. Dělejte i tohle. Jenom dopředu, jo? Všechno je v jedné ose. Tak začnete vidět těma kolenama na ruce, tak to je určitě tak, jo, a z toho běhu zase, jak to do strán, tak to nejde dopředu tam na jo? Takže takhle druhou rovinku a půjdeme i tak. Tady vyběhneme volně, k tomu oranžovému kloboučku zrychlíme a potom k tomu poslednímu poběžíme už rychle. Jo? Takže taková stupňovaná rovina. Jo? Takže po žlutý volně, po oranžový zrychlíme a tu rychlost, kterou zrychlíme, držíme až do ten poslední klobouk. A zrychlujeme. A teď držíme až do konce tu rychlost. Výborně. No, rukama. Výborně. A zrychlujeme a držíme tu rychlost. Držíme rychlost po špičkách. Po špičkách. Tak, výborně, a zrychlujeme. A teďka držíme. Paráda. Dobře. Tak, a po špičkách a zrychlujeme. Musíte běžet. Ruce. Sebo, ruce dáváš furt tak, rovně, jo? Zvedejte kolena. Zrychlujeme a držíme rychlost. To je ono. Výborně. Po špičkách, a jedem. Zrychlíme. No, dobře. Ale zrychlujeme. Teď zrychlujeme. Tady už musíme být rychlí a držíme tu rychlost až do konce. No, dobře. Ta technika u toho běhání je tak důležitá, že když nebudete dobře běhat technicky, tak si těžko budete zrychlovat. Takže ta technika je důležitá. Když ta technika bude dobrá, je pak na čem stavět a budete se posunovat rychlostně dál. Pokud ta technika nebude dobrá, pokud tam budete dělat různé vylomeniny a popatách a to, tak si těžko zlepší. Takže to je
Výborně, takže teďka jsme si udělali takové rozcvičení, protažení, rozklusání, abeceda a nějaké rovinky. Jo? Takže jsme teďka připraveni na to, aby jsme mohli běhat rychle. Jo? Takže teďka si uděláme, já nevím, jestli děláte na tréninku někdy nějaké takové starty z poloh. Jo? Děláte, tak si uděláme takové nějaké starty z poloh, jo? Bude to o nějaké koordinaci pohybu a hlavně to bude o rychlosti. Jo? Takže ten první zelený klobouček dáme pryč, budeme běhat po ten oranžový, jo? A dáme si takové ty starty, které jsou takové nejbližší té rychlosti. Jo? Takže začneme zase po těch dvojicích, klekneme si na pravé koleno, jo? Takže na pravé koleno, nachystáme si takhle běžecké ruce, na to sludí, normálně běhneme a utíkáme co nejrychleji po ten oranžový klobouček. Jo? Takže připravení? Tak, výborně. A jeden co nejrychleji. A pěkně, ty ruce a špičky, jo? Pořád to musí být to, co jsme si po špičkách a pěkně připravíme běžecké, pořád se dělí, pořád se dělí. Tak. Ale po špičkách, jo? Viděli jste, tady v tom červeném tričku, tak, a jeden po špičkách. To je ono, výborně. Ale makáme tam to nejrychleji. A pojďme po špičkách na druhý krok, výborně. Pojďte sem, pojďte sem. A jeden Mamka. po špičkách, to je ono. Špičkách, dejte se po špičkách. A makejte, to je ono, výborně. No, vidíte. Ta ruka, která je, koleno, které je vepředu, nemůže tam být ruka, musí to být dopředu. Jo? Připravíme. A jeden, to je ono. Po špičkách, paráda. Co jde tady, to slyšíte? Jak se má běhat konkrétně ty třeba trenére? Po špičkách, opatá, Zavolej, on se taky naučí. po špičkách. Seba. A jeden, dobře, pěkné, to je ono. Výborně. No, tady výborně. Běhej, nakonec. Nejenom po oranžový. Po oranžový? Aha, pardon, promiň, Kubo. A tobě to prospěje. No, výborně. Tak máme? Kubo, sorry. Jo, tam musí pochválit. Jo, čím větší pohyb děláte rukama, tím větší pohyb děláte nohama. Jo? Takže teďka pojďme další start, lehneme si na břicho, hlavou tam. Jo, a na pesknutí vyběhneme, zase běháme po ten oranžový. Jo, a už potom, jak vyběhnete, snažte se těma rukama pořádně po špičkách. A ruce. To je ono, výborně. Dobře, připravíme. A jeden. A po špičkách a rukama, výborně. No vidíš, že je to lepší. Trošku je to lepší. A ruce. Výborně. No vidíš, tam mají kolena krásně zvedal. To je David. David. Zvědavu. Protáhne krok, ruce, dobře. Výborně, tady bezvadné. Počká, ještě když to bude takové super. Dobře, no, paráda. Výborně, ano, po špičkách se snažíš taky perfektní. Dobře, Adame. Dobré. Z tebe něco bude ještě. Lukáš vyběhl, začal to tam těma rukama kroutit a pak se srovnal a úplně jak to vypadalo. Když se těma rukama tam kroutil takhle, tak ty nohy šly do strany, bylo to špatné, tak se srovnal a ty to krásně dlouhý krok a jelo to, jo? Takže výborné, jo?
Tak super, tak dáme si něco těžšího. Dáme si trošičku, ať se taky zasněm. Tak si uděláme, lehneme si, dáme si, zadek si dáme na bílou čáru, ale tam, čelem tam. Tak, teď si dáme nohy za hlavu, dotkneme se nohama za hlavou, země, tak, a na to skrutí vybíháme, no. Dotkneme se těma špičkama té země, tak a pojďte, a makáme. Ale jeden, jo, po ten oranžový makáme na plno, a pojďte, a nový krok a po špičkách. A jeden. Dobře. Ale jsou technika, pořád technika jí. Pojď, pičky, ruce. Turecký set. Teď si dáme na kolena jak Buddha. Díváme se dopředu, zavřeme oči. A jde. A pojď. A jde na kolo, nesmím posun se do začku. Díváme se na mě. A makej. Dobře. Máš po ten oranžový. Ne, vůbec to Nedoufej tam jak rádi, po špičkách, pěkně. A pojďte, ta jo. Výborně. Slyšel, dupeš, jo? Paráda. Luk? Když běžíš, tak musíš ty nožky dávat takhle, jak když hrabe koní. Ukaž, umíš jak hrabat jako koní? Umíš, jo? Protože proč? Jo? Když ty běžíš takhle, tak když děláš tohle, tak se brzdíš, jo? Když děláš takhle, tak se posuneš dopředu, jo? Dívej, jo? Ukážu, jo? Ty běžíš takto, jo? A já chci, abys běžel takto, jo? Hrabat jako ní, jo? Zkus si to tady, zahrabat jako ní. Tam běžu, dívej, tam. No, to je daleko lepší, jo? Tak, výborný. Tak. Tak, teďka jsme si udělali tady tohle, jo? Dej si to normálně pod pasu, jo? Tak, a já tě budu držet. A ty normálně si vyběhneš a budeš běžet po ten oranžový kužel zase, jo? Pěkně technika, všechno dobré, tak jak má být. A poběžíš s tím odporem, jo? To znamená, že on bude rozvíjet rychlost a ten, co ho brzdí, tak bude zase posilovat nohy trochu, jo? Tak, rozsehni se a je prostě. Ale makej! Jo, takže to je ono. Snažím se běžet zase technicky dobře, jo? Pěkně dopínat ty nohy vzadu. Takže tohle byste mohli dělat, jo? S tím, že oni si to ve dvojicích, jeden poběží tam, druhý poběží nazpátek. Jo, je to velice takový... Ale jenom první vám to vysvětlím, jo? Zase je rozdíl, jak ten odraz skáčete, jo? Někdo ho skáče tak, že je tam tak dlouho na zemi. Adame, dívej se, ne? Jo? Jo?
někdo to skáče tak, jo, to už je lepší, ale není to ještě úplně ono. Aby to bylo dobré, tak musíte se odrazit. A jak se odrazíte, musíte si přitáhnout ty špičky trošku nahoru. A jak padáte dolů, tak se z té špičky musíte odrazit, jo? Takže. Ale nedělejte tam tady tohle, nepředkopávejte ty nohy, jenom ten kotníček si tam zapatří. Luky, proč to neskoušíš? No. Paráda, jo? Čím rychleji z té země půjdem, to je jo, tak je to lepší, jo? Takže tady máme ty překážky, takže jdem do toho a pěkně si tam takhle skačte. Jo, já to dám trošku dál, protože vlastně nezdá, že je to blízko, byste to pobourali. No já myslím, že to nezbourají, že? Jste zvyklí, ne? Trošku. Nikdo nezbourá. Jenom já to asi zbourám. Nezbouráš to, Lukáši. Lukáši, nezbouráš to. Tak, zkusme. A rychleji do země, to je jo. Už pojď další. Vždycky to krásný rytmus, to je jo. Dobře, a přitahuj ty špičky, přitahuj, dobře. Přitahuj špičky. Výborně. Dobře. Ale si na celé chodidle, musíš se tam jednou ze špičky, asi jednou ze špičky. No, to je jo, výborně. No, dobrý, ale musíš trošičku víc přitahovat a zrychlit z té země. Dobrý docela. No, to je výborné, to bylo dobré. Nepospíchej. Jenom ze špičky. Dobře. No, tady je dobrý kotníček. No, taky výborný. Dobré, ano. Dobře. Třeba si na celé noze, no, si na chodidle. Ne, nerozbíjej se na to tak moc, jo, pomalinku. Tak nějak. Pomalu. No, dobře. Tak výborně, jo, takže prosím vás, to bylo dobré, jo. Samozřejmě dá se tam mezi tím skákat taky po jedné noze, jo, takže zase po jedné noze. Jo, ale uděláme to tak, že teďka si poskáčeme po jedné noze, ale pojďte si stoupnout tady, jak jsou ty 2 čáry, nebo 3 čáry klidně, na každou čáru 4 lidi, tak jak jste, jo, a budeme skákat na jedné noze a budeme skákat přes tu čáru, jo. Tak, připravte se, jo, a budeme skákat tak, ale pěkně přes tu čáru musíte skákat, jo. Po jedné noze. Tak, jdeme na to? Tak pojďme, můžeme. To je ono, výborný. Pěkně to držíme na tom kotníku. Přes čáru. Tak, paráda, procpeme nožky a půjdeme na druhou nohu, jo? Procpejte a půjdeme zase na druhou nohu, jo? To samé. Tak, můžeme. To bude rychlejší z té země, tím je to lepší, no? Ale musíme se trošku vrátit, výborně, dobrý, stačí. Jo, takže zase, jo, posilujeme kotník a když skáčeme do strany, tak posilujeme i, aby prostě jsme ho měli pevný, aby se nám nevyvrtnul. Jo, kdybychom to dělali jenom na místě, tak je to taky dobré, ale tím, že to děláme do té strany, tak trošičku ten kotník zpevňujeme i do těch stran. Tak a teďka, jak jsme dělali to, tak si stoupneme takhle a budeme skákat zase dopředu, dozadu, jo? Koukněte si k té čáře čelem. Tak a jedem, jo? Můžeme. Klidně se roztáhni, máte místa tady dost. Výborně. Odpočinem a druhá noha půjde za chvilku. Propřete zase. Tak a jedem po druhé noze. Jo, a zase
ať je to na té špičce, ať to jede z toho kotníčku pěkně, ať to držíte na tom kotníku, ať si nepropadáte až na patu. Výborně. Podíváme se, tady se můžete roztáhnout na celou tu dráhu, jo, do každé dráhy ze 3 lidi. Pojďte, pochoďte se, můžeme už to budeme dělat, jako, můžeme dělat vždycky po 5, po 6, jo. Takže pojedeme takové odrazy, jo, takové. Zkusíme. Jo, dívejte, ty nohy se nám dole... Káji, můžete do každé dráhy 3 lidi, posuň se tam ještě, šup, za Káju 2. Do každé dráhy 3 lidi, jo, pojď za Káju. Dobré. Tak, pojďte, zkusíme, jo, tak pěkně, je to přirozený pohyb, jo, jedno koleno se zvedne, pak se ty nohy dole potkají. Tak zkusme, no, výborně, tady. No, je to trošku koordinačně náročnější, ale zvládneme to, jo. Dobře, pojďme další. No, ale odráží si, odráží si. No, tam to je dobrý. Tady je to výborně, ano. Adidas kalhoty, super. Tak, taky dobrý, Kuba, nebo jak se jmenuje. No, to, dobrý. Je to úplně lehké. No, takže není to nic těžkého, jenom si to chce trošku srovnat v té hlavě, jo? Tak, dobře. Tak teďka zkusíme druhé. A to je takový poskočný klus, jo? To znamená, že to je podobné, ale děláte tak, tak, tak. Vždycky se z té jedné nohy odrazíte a tu druhou podržíte, jo? Tak zkusme. A jo, ale pěkně ostré koleno nahoru. Ať to jede. Ostré koleno nahoru, výborně. A zase všechno srovnat, jo? Nedělejte tam tady toto, nedávejte tam hlavu dolů. Pořád, aby to bylo v té ose, jak to má být. Tak jeden. No ano, tam jste zjistili, že když si tam tou rukou jdete nahoru, tak to koleno tam jde samo, jo? To je ono. Výborně, pojďte. Dobře. Dobře se bolest. Ano, pěkně se odrazí, teďka to letěl, no vidíš, ty jsi škola. Paráda. Budeme dělat takové odrazy s mezikrokem. Jo? Poslouchej, Šimo. Odraz, jo? To znamená, držíme koleno, zadní noha bude napnutá, tam uděláme jeden mezikrok a zase uděláme ten odraz. Jo? Takže ukážu. Takže začínáte, uděláte odraz, mezikrok, odraz, mezikrok, odraz. Jo? Viděli to všichni? Ten odraz, ale aby ten odraz byl dobrý, tak nesmíte tu nohu tam kopat takhle nataženou. Musíte tu nohu kopnout, abyste ji měli zavřenou. Ostré koleno, zavřené, vysoké, pak mezikrok a zase to ostré koleno, jo? Tak zkusme, jo? Jedeme jenom po ten oranžový. Jeden krok, jeden krok, ne, ani jeden, ani jeden. Ještě jednou ukážu, jo? Odraz, krok, jo? Tak zkusme, jeden dlouhý krok, jeden krátký. Ale normálně, jak jste utíkali. No, tady už je náznak u někoho. No, tady to je výborné. Jeden krok každý. To půjde, oni se to zkusí 3krát a půjde. Klidně znova. Mě se to naučí. Musí skoordinovat ty nohy, no. Jo, děcka, je to. A hlavička musí poslat ten signál do těch noh, jo. Takže si řeknete jenom, chci udělat dlouhý krok a krátký krok, jo. Takže když to vezmu, že byste dělali dlouhý, krátký, tak byste dělali. Jo? Jenom tak zkuste utíkat, zkuste to. Jeden dlouhý, jeden krátký. Ale střídejte ty nohy normálně, jak jste běželi, no! Dobrý, tak to zkusíme na druhou nohu ještě, jo? Nebo dobře, tak to
Ne, jenom krátký, dlouhý. No, Pavel už dobrý. No, Pavel už dobrý. Pavel, super. Jo? To půjde, nebojte. Krátký krok, dlouhý krok. Krátký, dlouhý. Pojď klidně ještě jednou, Kaj. Pojďte, zkuste, pojďte ještě jednou. No, Pavlík, Šimon taky už, jo, Šimon už taky dobrý. Tak dobrý, tak stejné, ale budou to odrazy, že budete se odrážet, takhle podříte nohu, poletíte, dopadnete, odrazíte a letíte, jo, takže ukážu zase, jo, takže takové odrazy, tak, jo. Jeden krok za druhým, všechny stejné, ale vpředu musí být takové ostré koleno a vzadu musí být dopnutá noha, jo? Tak zkuste. Jelení skok, říkal trenér. Jelení skok. Koleno ostré koleno. Ale zadní noha dopnutá, vpředu ostré koleno, pojďme. No, dobře, tady, výborně. Lukáš, jo, Luky, dobrý. A i Matěj asi. Podle Lukáše se budete učit, Lukáš je výborný. Dopínáme ty zadní nohy, nepospíchejte, odrážejte. Jo, takže někteří jste pospíchali. Tady Lukáš to dělal. Ne, to je Matěj. Jo? To je Matěj. Ještě Lukáš to jednou ukáže, jak to musím ukazovat já. Matěj teda. Jo, Matěj. To je Matěj, to je Matěj. To je ono, jo? Ale Lukáš taky myslím dobře to dělal, ne? Jo, takže vpředu krásné ostré koleno, vzadu dopnutá noha. Šup, jo? Tak zkusme. Ale ostré koleno a necháme to letět, ať je to odráz. To je jako bys kousek letěl, jo? To se odrazíš a vlastně natáhneš tu nohu. Dobré, jo? Když tohle budete umět, tak se vlastně líp bude běhat, jo? Takže to všechno pomáhá k tomu, abyste byli rychlejší. Takže máme zase rychlost, akrobacii nějakou, taky spolu, teď jsme měli odrazy a teďka nějaké posilování, jo? Zase, co je důležité, co je dobré, jo? Takže začneme posilováním, třeba, že si dáme, určitě umíte chodit jak kačena, že? Tak pojďme, tady po tu modrou čáru, všichni si dejme kačáky. Kámo, jak seš? Nikdo tě nenutí. Jo, když to nepůjde. Jak budeš chtít, nemusíš to přádět, jo? Vlastně jak žabky. Zavěremte rychle. A hned zase. Nemusíš tak dolů, Rome, nemusíš tak dolů. Jenom ty rychle, jo? Nemusíš tak dolů. Jenom do 3/4 a po sobě. A znova, Pavlíku, znova. Jo, jenom rychle, žabáky, rychle, hop. Hop, nemusíš, Ivane, tak dolů, ne tak dolů. Ivane, ne tak dolů. Jenom rychle, žabáky. Tohle máš složená. Procepem nohy, jo, máme trošku unavené už, tak je procepem. A půjdeme už teda ty hluboké, tam nemusíte tolik pospíchat, ale opravdu, ať je to úplně ze dřepu, pomožte si tam klidně těma rukama a jeden za druhým. Nedělejte to takhle, jo, někdo to dělá tak, že udělá žabák, bijete jich po dřepu, teď si zvedne zadek a pak se odrazíte. Jak se v tom dřepu, tak toho se musíte odrazit, jo? Nemůžete zvednout zadek a pak se odrazit, jo? Takže si na to dávajte pozor. Tak jdeme na to. A hned dál, to je ono, výborně.
K tomu můžeme použít buď to, zase nějaké ty gumy, stoupněte si ve dvojicích, jak budete proti sobě, tak jeden bude takhle zanožovat, jo, aby posiloval tady zadní zadek a zadní stranu stehen, jo. Nebo jenom, aby to bylo úplně jednoduché, tak stačí, když to teďka vykompenzujeme tak, že si stoupnete, dáte si ruce v bok a jednou nohou budete takhle rychle kopat. Takhle rychle pod sebe, jo. Tady tu zadní stranu stehen krásně trošičku posilujete, jo. Druhá noha a zase, jo, kopem. Tak. Výborný. Tak teďka ještě jedno, co to by vám mohlo být blízké, metcalf, jo. Takže budeme skákat ze strany na stranu, jo, s tím, že vždycky dopadneme na jednu nohu, z té jedné nohy se odrazíme a zase na druhou, jo. Takže tak, jo, to už se podobá bruslení aj trošičku. Tak jdeme na to. A samozřejmě, čím níž půjdete, tím víc posilujete. Tak tam nechoďte do toho, posuňte se sem klidněji. Tady do toho nechoďte, posuňte se tam. Tak, jdem. A zkusme to dostat trošičku níž, do většího podřepu. To je ono. Ivane, dolů, do podřepu, dolů. A ustojím to sebo. Ustojím to. Zákaže plesknutí, jo, budete v podřepu, jo. Jak plesknu, tak vyskočíte co nejvíc a zase se dáte do toho podřepu, jo. Takže vyzkoušejte si všichni. Podřepu vyskočit co nejvíc a zase do podřepu. Tak, a čekáte na další plesknutí, jo. Takže vždycky vyskočíte, dopadnete, zůstanete v tomto a čekáte na další plesknutí, zase skáčete, jo. Takže připravíme do podřepu. Ale pořád to musí být, jak když skokání se odráží na lyžích, jo, to tam musíte vyletět úplně maximálně, jo. Žádné jenom takové poskočení, to je nic, tam musíte zabrat těma nohama. Nemusíš být tak dole, můžeš být kousek výš, jo, teď, tak, teď tam. Musíte, pomožte si těma rukama, šup pěkně nahoru. Tak, připravíme. Víš, odlep se od té země. Už to nejde, jo? Cítíte toho trochu? Však to jenom poskakujete. No, další, určitě trenéři znají angličáky, jo? Šup, výskok, jo? To je zase takové krásné posilování, taky důležité, dobré. Já to nebudu dělat. No, takže a rozpička, dobře, tam, to je ono, výborně. Paráda, rozpička, krásně po sebe šlapeme, dobře, zrychlíme trošičku, je to frekvence, zrychlí. Frekvence nohou, pojď. Frekvence, pojď. Frekvence, pojď pomalu, Šimo. Taky zrychlí. Pomalu. A snad. Pojďte se, abyste na konci byli rychlejší než na začátku, jo? A zrychluj. A vystartovat máš? Ještě po. A vystartuj ke kuželu. To nezhodil, dobře. Na začátku pomalejší, na konci rychlejší. Po špičkách. To je jo.
Ruky, Ivane, ruky. Kaja frekvenčně. No, Davide, dobře. Dobře, Davide, výborně. Nejmladší tady skoro. Rozběhněte, dobře, taky ano. Taky dobře, rukama výborně. Dobrý. No, to je ono, takhle musíš šlapat, to je ono. Je to daleko lepší, jo? To nebylo tohle, ale už to bylo takhle, jo? Taky se ti musí běhat líp, že? Dobře. Dobře, výborně. Tak. A vysoké kolena a co nejrychlejší. Ale do každé mezery obě dvě nohy. Dotknout a utíkat sprintem. Výborně. Vysoké kolena a zabrat. Teďka ten start tam musí být. Dotknout a zase start a jeden tam. Dotkneš a start, Kaj. Dotkneš a start. Dotknout rukou a start. Tak a počkejte. Teďka půjdeme z druhé strany, jo? Takže přesuneme se na druhou stranu a jdeme z druhé strany. A to samé. A vysoké kolena a jeden. Zaber. Šup a start. Okay. A start.